Máš taky takový, máš taky na zavolání z toho mobilu? Ne, já nemám kredit. Já na tebe nesvítím, mě takhle svítí furt, jak si myslím hodil. Vy jste nehodili, jo? Já nejsem hádný. Ne. Všiml jsi si, Dominiku, že jsem už minutu ticho. Já si zvolím, že už jsi tak další minutu, jo? Moment. Mám doma... Já ti zaspívám porádu zadarmo. Potřebuji jeden prák. Jako do toho, do té bedny? Jo, protože mi to nehraje. No, tak to mi musíš ukázat, abych věděl. No to je takový to, jak se to říká, takový ty... Reprák, jeden reprák. Co? No, čižík. No, jaký, vole? Roma, nefoť mě. Já tě nefotím, já si hraju hry. Je to svítí od té doby, jak jsi mi s tím hodil. No. Roma, jde jíra. Nešel mě zatím. Na tom, tak... No, tak to je jasný, že to... Jít někde na stavení. A tam nebyl baterku, tak tam to máš. To je jasný, že tam je baterka. Venco, co mi nám řekneš ještě hezkýho? Aha. A ty si mu tady jako chci na to lupnu, jo? Ten čurák, jo? On mi s tím hodil. Viděli? Včera. Hodím, tak jo. Nelíbá. Co? Jako máš drahu. Pěknou. Co? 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 Ty vole, to furt. Co nám ještě řekneš hezkýho? Já jsem vám nežal ještě, abych viděl, jak je to vzal. Jo. Kolem. Tobě? Ne, to je to tam, to jak jsi říkal. Pardon. Dobrý, kdo jsi se zoukrábil?